premiéra seriálu Sex O'Clock, ve které stvárňujete otce hlavní postavy. Čím pro vás byl ten seriál největším zajímavostí, protože je to nový formát, je to teen formát? A... No, v podstatě jste to řekla za mě. Jednak formátem, druhak i prostředím, kde jsme natáčeli, protože jsme točili mimo Prahu, bylo to ve Zlíně, o to intenzivnější to bylo v rámci soustředění se na práci na daném místě, že jsem nemusel odjíždět nikam domů pro děti do školy a tak dále, to je vždycky plus. A pak hlavně způsobem vedení režie Honzy Bartka a Karolín. Byli hrozně sdílní na názory, na nějakou komunikaci a sami přicházeli a přesně věděli s tím, co chtějí od herců. Což jsem, nechci říct, že jsem se dlouho nesetkal s tím, ale mám pocit, že se to stává výjimečností, že to tak jako občas chodí tak samovolně, že se vším souhlasí, že to takhle stačí, ale jim to ne vždycky stačilo. A já jsem byl za to hrozně rád. Přišel, říká, já ti vidím do hlavy, přesně vím, co si myslíš, ale chtěl bych to ještě trošku buď přidat nebo ubrat. A když jsme to měli v obojí, tak řekl, tak pojď, dej tam, co chceš, nějaký freestyle. Takže v tomhle to bylo pro mě velice zajímavý a byl jsem za to moc rád. Tvůrci oslovili s nabídkou pro teen seriál, ještě který se jmenoval Sex O'Clock, co vás jako první napadlo? Jo, mě vždycky napadne, jestli se do toho jakoby hodím, jo? Jestli tu roli by neměl dělat někdo jiný. Někdo, kdo by to zvládl mnohem líp než já. A hned mi napadají ty kolegové, kteří by to měli dělat. A já se přiznám, já jsem byl původně oslovený na roli Patrika, který je vlastně přítel té mý postavy. Ale ten Patrik je víc takovej pusher, takovej ten člověk, který tu druhou stranu víc trhává a trošku víc tlačí a vyvíjí větší intenzitu. A já jsem si říkal, to mi nejde úplně jako, necítil jsem se v tom a zmínil jsem se, že mnohem zajímavější role pro mě, jako pro mě názorově, je ten Michal, že má problém, že něco řeší, že to není jenom jednostranný, že je trošku barevnější role. No a oni mi dovolili na tom castu si to vyzkoušet a řekli, aha, no tak jo. A takhle to dopadlo. To, co vlastně je téma, které se vás týká nejvíc, nebo vaší postavy, je homosexualita nebo přiznání prostě své orientace v pozdějším věku, když už ta postava má rodinu a děti. Není potom pro vás těžké jakoby tu roli zpracovávat, když by mohla třeba někoho urazit, protože je to ožehavé téma? Já doufám, že ne, já jsem nad tím takhle vůbec nepřemýšlel, protože naopak možná to může někomu pomoct, já nevím, to teď jako nechci dělat žádnou osvětu, ale mě právě v tom ta postava, ta role přišla zajímavá, že tam je určitý přerod, že tam je problém a pochopení daného člověka, ne jako člověka s nějakým zaměřením sexuálním, ale s nějakým problémem, který si nese celý život, to je vlastně psychologický drama svým způsobem. Proto mě to zaujalo. A takhle po projekci První dojmy, viděli jste se poprvé na plátně, viděli jste se tam všichni, jak na vás seriál působil? Svěže, nečesky, řekl bych, že moc se mi líbila kamera od Vaška, byla v pohybu, má to dynamiku, má to několik úrovní pro mě, je to krásně kolorovaný. A ještě vedle toho je to perfektně povýšený hudbou kapitána Dema, takže já a navíc všichni hrajou, všichni jsou krásní. Mám pocit, že tam není nic zbytečný a to je důležité.